vozidla číslo 2530 Grigny S9 společnosti České dráhy ze směru Benešov Prahy. Pravidelný příjezd 11:37 přijede druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje směru Praha a nádraží. Pravidelný odjezd 11:37. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven odjezd. Thank you.
dříve vystupte. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2535 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Praha Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 11 hodin 49 minut přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd 11 hodin 50 minut. Prosím, počkejte nástupu.